Tak přátelé, ozval se hlas z cherubínských výšin, že nějak už to začíná být připraveno z tohoto postu. Vedle zbyt koukám, že na sebe budem koukat přes sloup. Oči v sloup. Tak pojďme teda se zkusit zaměřit na to téma. Měl jsem výborný rozhovor teďka u toalety s jednou návštěvnicí. Říkala, máte tady dost lidí, to je hezký, že? A říkám, to bude tím, že je pátek. Ano, když jsem tady v úterý, jak tady skoro nikdo není, to je pravda. Říkám, nebude to i tím tématem? A víte, že vůbec nevím, jaký to je téma? No a já jsem říkal, téma je svobodná vůle a dáma řekla, no tak to nemáme, tak můžeme jít domů. Já myslím, že to... Ano. Mám prosbu, šlo by to trošku víc na hlas tady dozadu. Jo, určitě. Zvládnu to, bez problémů. Ty budeš taková spojka, jo? Když neuslyšíš, nebudeš rozumět, tak okamžitě hláš, jo? Ale ono to časem určitě se to nějak, si to sedne. Jo, jenom aby se necítili diváci uvědomí z původních vtipů. Samozřejmě. Nebe a země musí být propojený, jo? Takže když by můj hlas nedošel až do nebe, tak řekni. Země dobrý. Tady země taky dobrý. Za mě dobrý. Takže pojďme se teda zeptat, nebo pojďme si položit tu otázku, jak to teda s tou svobodnou vůlí je, poněvadž je to vlastně otázka, která, řekl bych, svým způsobem se jeví jako zásadní, jako kardinální. Máme svobodnou vůli, nebo nemáme svobodnou vůli? Mají zvířata svobodnou vůli? Co to vlastně je svobodná vůle? Co to vůbec je vůle? Jo, když se člověk na to, čím více tohle otázkou člověk zabývá, čím více jí zabýváme, tím míň odpovědí na ní máme. Je to prostě nějaká hypotéza. Jsou lidi, kteří jdou tak daleko, že vám řeknou, že je všechno determinované, úplně všechno. Takhle, jak tady jsme, všechno je to napsané. Jenom se to musí nějak stát, pak je otázka proč. Takže co to vlastně je svobodná vůle? Když bych to řekl jaksi velmi zkráceně, tak mně osobně se přiznám, já nevím, jestli máme svobodnou vůli nebo ne, respektive jsem přesvědčen o tom, že ta jiskra té svobodné vůle v člověku opravdu je. Pro mě jeden z nejzajímavějších důkazů, a on je takovej, může vám připadat prostě trochu bláznivý, jo, ale když o tom člověk uvažuje, a sledujete vlastně teda, dejme tomu, rozdíly mezi lidmi a mezi zvířaty, tak možná zjistíte, ano. Jenom ten sklapat trošičku, aby to vytralo. Vzduch se bude určitě hodit. Když tak můžeme i třeba ty dveře trochu povodem říct. Já si myslím, že tam to bude, tam se ozývejte, jo? Až uvidíme první, kdo tam padnul, tak ten si připletí. Protože změněný stav vědomí je dneska nákladná věc. Takhle by vás to vyšlo moc levně. Takže já nejdřív řeknu, přiblížím trochu ten úhel pohledu, který nemyslím si, že by byl úplně, že by se o něm až tak často mluvilo, spíš se tak jako mlčky a tiše přehlíží. Ale zároveň jako lidi s tím zkušenosti máme. Když se narodí lev a vyrůstá mezi lidmi, tak i když nepotká v životě žádný holva, tak bude vždycky lev a nic než lev. Takhle to je.
Pro něj budou ty ostatní bytosti lvy, bude se k ním chovat jako ke lvům, má ty vzorce, má je tam nahraný prostě, neodchýlí se od nich, jo? Bude se k lidem chovat jako ke lvům. Když se lidská bytost narodí mezi netopíry, tak se stane netopírem. Když se narodí, nebo když se dostane mezi vlky, stane se vlkem. Ale jako kompletně. Ono to zvenku třeba tak nevypadá. Ale když jsou objeveny tyhle ty případy, a je jich poměrně dost, objevili 15-letý nějaký děvčátka mezi vlky, byly to normálně kompletní, absolutní vlci. O nějakým jako něčem lidským se tam vůbec nedalo mluvit. Velký problém nastal, když měli být takzvaně socializovaný, většinou to ty lidi nepřežijou, protože už jsou vlastně, řekněme, navibrovaný jako do té vibrace toho vlka. Ale řekněme, že přinejmenším tohleto je ohromný rozdíl mezi lidskou bytostí a mezi bytostí, která je vlastně přírodně determinovaná. Jo? Je tam, určitě tam najdeme celou řadu možností, jak si relativizovat tady ten úhel pohledu. Ale v každém případě se zdá, že když se lidská bytost narodí, tak disponuje jaksi 100% vibračních možností. Možná by se přizpůsobila i životu jako blecha, kdyby teda mezi těma blechama to dítě mohlo přežít. U těch netopírů by to byl jakýsi trochu problém, že jo? Ale rozhodně víme, že lidská bytost může tímto způsobem vlastně si vybrat frekvenci, do který vstoupí a ve který existuje. Byť je to samozřejmě determinovaný okolnostma, to je jasný, ale může to udělat. Samozřejmě, že pro nás je mnohem podstatnější. Bavme se ne o těch extrémních případech, bavme se o naprosté realitě, která se týká každého z nás. Protože já se přiznám, že pro mě nejpodstatnější otázkou zůstává, co se tady toho týče. A je to pro mě jedna z největších záhad lidských dějin. Jak je možný, kdybychom připustili, že lidská bytost přichází na tento svět nadána svobodou a svobodnou vůlí, jak je teda sakra možný, že se z téhle bytosti stane vlastně android, naprogramovaný, tupej, bezduchej, mechanicky vykonávající nějaký sugestce, se kterýma se setkává už od dětství. Jo? Indiáni říkají, první dohody, které uzavíráme se svým okolím, jsou samozřejmě dohody, které uzavřeme naprosto svobodně. Když matka řekne svýmu synovi, ona mu to neřekne jednou, musí mu to náležitě opakovat a musí ho o tom přesvědčit, ale uzavře dohodu, nekřič, neběhej a pak seš hodnej chlapeček. Tomu člověku je 50 a tu dohodu pořád dodržuje. Pořád ji dodržuje. Svobodně se zbavil svobodný vůle. Mně se to jeví jako jeden z největších paradoxů, jako jedna z nejúžasnějších věcí, který vlastně na téhle planetě je možný zažít. A teď je otázkou. Představme si a připustme, že přicházíme se svobodnou vůlí a tudíž bychom měli jako druhou otázku rovnou položit, s čím tato svobodná vůle koliduje. Co jí vlastně omezuje? Co stojí proti této svobodné vůli? Neboť jeden z nejzajímavějších, já třeba teďka, když jsem sem jel, tak takhle zapadalo slunce do takových šedých, těžkých mraků. A vy jste taky přijížděl tam odsud. Mně to přišlo v jednu chvíli, že to nepotřebovalo ani velkou fantazii a byl tam ten trojúhelník takový, ten, co se vždycky maloval. Fakt se mě nezdál, vy jste to taky viděl. Říkal jsem si, to je sranda. Samozřejmě základní otázkou pak zůstává, proč Pán Bůh dává člověku svobodnou vůli, ale k tomu bychom se teda dostali až jako časem. Jo, to myslím, že je taková, to bych nerad předbíhal. Nejdřív myslím, že by stálo za to zeptat se, s čím tato svobodná vůle koliduje, pokud ji připustíme. Jo, pokud připustíme tu hypotézu, že tady svobodná vůle je. Goethe říká jednu úžasnou větu. Největší otrok je ten, kdo se mylně domnívá, že je svobodný. Nejtěžší otroctví.
kde se to vezme, že jo? Takový stav. Slyším to docela často. Nemám problém, jsem v pohodě. Jsem paní, která mě pronásledovala 2,5 roku, dokonce se nastěhovala, stala se mojí sousedkou. Zdálo se, že vlastně jediný, s čím to koliduje, je, že ona o mě věděla úplně všechno a hlavně věděla, co mám dělat. Problém byl ten, že jsem nějak nebyl schopný se tomu přizpůsobit. A možná to byla ona. Ale samozřejmě prostě prohlášení plná svobody a plná pravdivosti a velké sebejistoty, zdá se, že fanatismus opravdu vzniká vytěsněnou pochybností, když člověk vytěsní pochybnost, asi ho nečeká nic lepšího než fanatismus. Toho konec konců jako není úplně málo. Ale pojďme se nejprve ptát, s čím ta naše svobodná vůle koliduje? Proč si může o sobě někdo myslet, že je svobodný? Jo? Proč o to může být přesvědčený? A proč to vlastně, proč ten Goethe říká, že to je vlastně největší otroctví? Mám za to, že ta naše svobodná vůle stojí vlastně mezi dvěma takovými, homersky řečeno, mezi Skylou a Charybdou. Mezi dvěma netvory, který jí požírají naprosto bez sentimentu a kterýma projít a postupovat někam dál asi není tak úplně jednoduchý. Řekněme, že oba, nebo ten první, ten je jakoby dán. Ten je prostě, to je danost. Ontologická danost. Jung ji označil jako kolektivní nevědomí, označil ji jako archetyp. Ve starých dobách by se tomu řeklo božství. To je to oko. Člověk jede, oko mu říká, vidím tě. Můžeš si myslet, co chceš. Ne, vidím tě, vidím skrz tebe. V pohodě, skrz všechno. Svým způsobem je to rozhodně ohromný limit pro naší svobodnou vůli, tím větší, čím víc si ho člověk uvědomuje. Protože samozřejmě, jakmile si uvědomíme, že existuje svět archetypů, můžeme vidět, že strašlivý množství věcí a dějů a rozhodnutí, který vlastně ve svém životě děláme, protože rozhodnutí to je jeden z atributů svobodné vůle. Že jo, můžu se rozhodnout. Aspoň si myslím, že se rozhoduju svobodně. Čím jako méně to rozhodnutí zvažuju, tím svobodnější se jeví. Jakmile o něm začnu opravdu uvažovat do hloubky, možná budu překvapen nesvobodou a determinovaností toho rozhodnutí. Takže jeden z největších děsů člověka zaplaví v okamžiku, kdy si uvědomí, kolik archetypových motivů, kolik archetypových sil v něm probíhá. A to řekněme zcela, to se děje samo. To se děje zcela bez lidského přičinění. Je to jako jakási nějaká zvláštní, nějaký zvláštní druh energie, vůle, jiný vůle. No, ostatně, že jo, když se na to podíváte ze současného hlediska, tak se zdá, jako by tahle ta druhá vůle, říkejme ji vůle kolektivního nevědomí, anebo vůle toho božství, byla pokud možno co nejpečlivěji ignorována. Ono se to už teďka trochu proměňuje, jo, poněvadž se to už tak úplně snadno ignorovat nedá. Ale přece jenom řekl bych, že posledních 300 let vývoje člověka je takový završení nebo takový vyvrcholení této ignorace, kdy se tady snažíme se chovat tak, jako by tu žádná jiná vůle nebyla. Jo? Jako by tu byla vlastně tupá, slepá, mechanická příroda. To je taky hezký, že jo, takhle smýšlet o přírodě, která tady zůstává možná jako ještě poslední něco, co, jako, co si zachovává právě tu přirozenost, jo? Proto se tomu takhle říká. Ale řekněme, že první ta skilla je tedy kolektivní nevědomí. Jo? Je to nějaký druh vědomí, který není vázaný na já, rozhodně ne, a má veliké množství síly,
kterou docela v pohodě uplatní v životě člověka. Neboť nepotkal jsem jediného člověka, který by řekl, já jsem si vyrobil rakovinu ve svém těle. Ani jednoho takového jsem nepotkal. Ale mluvil jsem s mnoha lidma, kteří mi řekli, nevím, jak je to možný prostě, a jednou celé tělo plný rakoviny. Jak se to může stát? Já to přece nechci. Ale stane se to. Byla u mě jedna paní, když mi líčila svůj život, líčila mi 4 relapsy rakoviny. A říkala, teď už je to dobrý, teď už je to dobrý, pak mi to všechno odvyprávila. A já jsem, bylo to docela hrozná chvíle, protože jsem jí řekl, nezlobte se, ale jestli vy něco nezměníte a něco dost podstatného, zásadního, tak ta rakovina prostě přijde znovu. Vy jste magnet. Vy to přitahujete. To mi neříkejte, tohleto. To opravdu slyšet nechci. Je to svobodná vůle nebo ne? Já nevím, jo. Mně se teda to jeví jako, že ne. Ale to vidím jenom zvenku. Nemůžu na to mít jako v tomhle smyslu platný žádný názor. Takže to je první věc. Determinovanost, o který by se dalo říct, že je teda přírodou daná. Jo? Bohem a přírodou daná determinovanost. Myslím si, že lidé v historii, v duchovní historii lidstva, se chovali mnohem inteligentnějším způsobem k této skile, jo? K této síle, k tomuhle nebezpečí. Ještě Jung říká úžasnou větu, říká příroda nemusí skrývat nic. Ve své pravdivosti je strašlivá dostatečně. To jsme nějak zapomněli. U těch ledniček a u těch televizorů. Dost rychle se na to zapomene. Ale pořád to platí. Zvlášť, když se tahle příroda najednou vlastně v člověku probudí a je v něm aktivovaná. Alchymisti, protože ti byli jedni z posledních, kteří se k téhle síle chovali docela inteligentně, měli velmi moudrý a krásný heslo, říkali s přírodou proti přírodě. Když se nad tímhle zamyslíme důkladněji, tak zjistíme, že opravdu jaksi není možný, pokud člověk aspoň trochu používá svoje vědomí, tak opravdu je nesmyslný bojovat proti přírodě. S přírodou se člověk nejdřív musí spojit. Ale co když právě tím se z něj stává to zvíře? Jo, co když právě tím vlastně začne ztrácet právě tu svobodnou vůli, jo? Tu, která ho odlišuje od té přírody. A proto ten alchymista velmi moudrým a inteligentním způsobem řekne s přírodou proti přírodě. Jo, samozřejmě, že z toho potom vzniknul ten experiment, který je strašně zajímavý. Říkejme mu experiment domestikační, ale ten v 16. a 17. století vypadal o dost jinak než dneska. Jo, jestli ještě Jung mohl říkat, že domestikace je jako dobrá věc a že je dobrý věnovat energii na to, aby se člověk domestikoval, tak mám trochu takový pocit, že dneska se budeme muset nějak oddomestikovat, že jsme domestikovaní trochu moc. Trochu moc jsme se nám domestikovali. Takže bojujeme jenom proti přírodě, ale ne s tou přírodou. No, zapomněli jsme na to, co ty alchymisti věděli velmi dobře. Pak je tady druhá věc, která nápadným způsobem, a řekl bych, že v něčem možná mnohem nebezpečnějším, anebo takovým jako tvrdším, omezuje naši svobodnou vůli, a to je ego. To vlastně není daná věc. Ego není daný, alespoň se zdá, že dítě se nerodí s nějakým egem. Když pozorujete malé děti, nevypadá to, že by rovnou už měli ego. Vůbec tak nepůsobí. Nejméně první 2-3 roky, někdy i díl, prostě u nich žádný ego pozorovat nemůžeme. Můžeme ho začít pozorovat, když se to ego začne vlastně, jak si když to dítě zkusmo, si to ego zkouší vlastně, pánač, samozřejmě si to zkuste se na to podívat z pohledu toho dítěte, že jo. Kdyby mělo lidský vědomí, tak by muselo okamžitě, nevím, co by muselo udělat, muselo by prostě křičet, jsem tady mezi šílencema. Pane Bože, kam jsi mě to poslal? Problém je, že to je vlastně ten problém toho zrcadlového obrácení, že jo. Vždycky je to těžký, protože člověk něco vidí zvenku a nějak jinak je to zevnitř, takže když se ta duše chce narodit na ten svět, no tak jako strašně jí zajímá to dostat se mezi ty šílence, že jo. Ale to je jako když se díváte na bouřku z výšky. Ještě jste nezmokli.
na kost, jo, ještě jste nepromrzli, ale najednou prostě tady mrznete a je vám zima, jste mezi šílencema, bolí vás to a už to není hra, už tam není ten nadhled, jo, navíc jste prošli nějakou branou zapomnění, takže už jste zapomněli i na to, že to bylo vaše svobodné rozhodnutí a připadáte si v tom tak trochu jako ztracený, že jo. Takže řekněme, že je dost pochopitelný, že ta bytost si začne oblékat ego. No, začne si ho oblékat, začne si ho zkoušet. Myslím si, že jenom ty nejrozvinutější bytosti to prostě neudělají. Jo, protože jsou tak daleko, že to prostě neudělají. Říká se o Krišnamurtím, že ten prý to takhle měl, že mu bylo 16 a neměl v auře neměl stopu po egu. Prostě rovnou věděl, že to je kravina. Jo. Ale ho prostě... Já mám rád hodně jeden vtip, který teďka používá Jarda na představení, když mluví o smrti. Říká, to víte, smrti nikdo z nás neunikne, že jo? To tak jeden člověk za 2000 let. S tím Krišnamurtím to bude podobně. Egu nikdo z nás neunikne, možná jeden za 50 000 let. Jinak každýho z nás to prostě trefí, každýho z nás to nějak zasáhne a každý z nás vlastně to ego začal používat. A tam je vlastně ta komplikace, která je velmi těžká a subjektivně vlastně dost obtížně nahlídnutelná, protože my si totiž ego původně stavíme jako obraz božství, neboť to je to, co nejcitelněji postrádáme. To je to, co nám nejvíc chybí vlastně, když se sem narodíme. A tak to ego považujeme za něco božského a proto podle obrazu, řekněme, imitace, otisku, božství, vytvoříme to ego, uděláme to tak, že vytrhneme ze své duše tu nejcennější část, a tu vlastně potom začneme prožívat jako to já. No, jako to, čemu se říká já. Je to velký omyl. Je to vlastně jeden z nejzásadnějších omylů, který se ve svém životě dopustíme, protože naše já a ego jsou dvě úplně jiné věci. Naše já je právě ta božská jiskra. To je právě ta jiskra té svobodné vůle. To je to, co vlastně s čím se člověk rodí a co jaksi naprosto zřetelně vyzařuje do celého prostoru. Aniž by o tom samozřejmě cokoliv věděl. Takže potom přijde ta druhá strana, potom přijde ta druhá rovina. Začneme rozvíjet ego. Ještě ke všemu si ho spleteme s tím já, takže mi to já jako připíchnem na to ego. A víte, mně připadá jedna z nejzajímavějších věcí. Já nevím, jestli jste někdy se zabývali tím slovem identifikace, protože jsou tady dvě roviny a zase jsou naprosto zřetelné. Identita a identifikace. Jakmile ztrácím identitu, okamžitě se identifikuji. Jo? Je to to samé, jako jakmile přestávám komunikovat, okamžitě manipuluji. Jo, je to tak prostě. Ztratil jsem identitu, musím se identifikovat. Je to těžký. Jo? S čím se identifikuju? Ego. Ego dělá jednu věc a dělá ji perfektně, vyrábí kopie. Ve výrobě kopií je ego nepřekonatelný, jo, protože ve světě, který prostě je zaplavený kopiema, jo, je tím zaplavený, je to vlastně ta inflace, jo, je to, co se chrlí na nás jako z těch televizí, z těch všech médií, jo, to všechno prostě je jako neuvěřitelná sugestivní síla, která se tlačí do té lidské bytosti a teď si vezměte, že teda, když máte projevit svobodnou vůli, nebo máte si ji vůbec nějak uvědomit, máte ji vůbec nějakým způsobem jaksi realizovat, tak první projev svobodné vůle, který jsem pozoroval u mnoha svých klientů, vypadá asi takto. Jsem v hajzlu. Nemám ve svých rukách vůbec nic. Nerozhoduju o ničem, buď to za mě řeší manželka, nebo matka, nebo otec, nebo manžel, nebo pak už soudce. Píseň kost. Prostě. První, je to totiž, víte, když se na věci díváte psychologicky a naučíte se jako na to dívat tak nějak, jako, řekněme, ne tak úplně otrocky, ne tak učebnicově, tak zjistíte, že ta duše je vlastně neuvěřitelně moudrá. Jestliže ke mně chodí člověk a 3 roky mi vypráví o tom, že je nešťastný. Tak já to 3 roky klidně poslouchám a když se mi zdá, že už to jde, jako, že se to nikam jako nemění, tak mu řeknu jednu věc. Řeknu mu, dejte si, já mám pocit, že vy to fakt asi si neuvědomujete, že vy to nevidíte. Vy nevidíte,
že vaše duše musí vědět, co je štěstí, když tady celou dobu mluvíte o neštěstí. Jak říká Lao Tse, kdo trpí bezmocí, musí znát moc. Nemohl by trpět bezmocí, kdyby neznal moc. Nemohl by trpět neštěstím, kdyby neznal štěstí. Kdyby naše duše vůbec neznala štěstí, tak ani neví, že prožívá neštěstí. Kdyby naše duše neznala svobodu, tak vůbec jí nenapadne, ani si nevšimne, že prožívá nesvobodu. Takže asi tenhle ten okamžik je klíčový, je kruciální. Proto to ten Goethe asi říká. Ten, kdo v tuto chvíli nemá odvahu postavit se tváří v tvář vlastní bezmoci, vlastnímu zotročení, jo, vlastnímu zoufalství a připustit si ho, tak bude muset říct tu větu. Já jsem úplně svobodný, já jsem úplně v pohodě. Jednou vyprávěl, a čím větší je ta nejistota, tím víc to samozřejmě bude, jak říkám, tím víc to bude jako silový. Že jo. Jednou vyprávěl jeden pán, takový, ta historka vám bude možná připadat, že se netýká vůbec té situace, jo, o které teď mluvím, ale já si myslím, že se jí týká. Říkal, byl jsem se svojí dcerou v tanečních, byl jsem tam proto, že to dcera samozřejmě chtěla, sedím tam, co tak může dělat jako divadelní dramaturg, koukám na ty týpky prostě, jo, tam tak jako dělají. Nejvíc mě zaujal, říká ten pán, nejvíc mě zaujal takový mladík, který celou dobu byl středem pozornosti. A to je vlastně to, co je na tom zajímavý. Vždycky je hrozně zajímavý představit si, jak to asi prožívá ten člověk. Protože ve skutečnosti vůbec středem pozornosti nebyl. Ve skutečnosti se každý snal o to, jestli nezakopnul, nebo jestli jako nešlápne někomu na nohu. Prostě řešil svoje věci. Ale tento mladík, jak mi řekl ten dramaturg, říkal, ono to bylo úžasný. Já jsem si ho vychutnával celou hodinu. Byla nádhera prostě. On byl ve svých vlastních očích byl středem pozornosti. A byla to nádhera sledovat jako tu disonanci, kterou to vytvářelo. No, ale říkal, víte, kvůli tomu bych vám to nevyprávil. To jako to samo o sobě, jako říkal jsem si, jako přijde nějaká pointa, nepřijde nějaká pointa. Přišla, když byla přestávka. Lidi se rozcházeli ke svým stolům a protože každý člověk, který není středem pozornosti, jde jako každý normální člověk. To znamená, takhle jako je ten parket a ten člověk jde takhle doleva, doprava a tím dojde ke svému stolu. Málo kdo, já to vidím vždycky i v divadle, když lidi přijdou pozdě, je pro ně strašně nepříjemný procházet před těma lidma, protože ty lidi se na ně dívají. A to je přece něco, co je nepříjemný pro ně, že to oni nechtějí. Takže všichni lidi šli tak, že šli prostě po obvodu toho tanečního parketu, jo, než došli k tomu svému stolu a tam se posadili. Tenhle mladík to samozřejmě udělal jinak. On zvolil diagonálu. A vykračoval si tam k tomu stolu prostě, který byl jeho. Ani v tu chvíli si ho ještě nikdo nevšímal. A on tak jako šel a je to, to je ta úžasná věc, že přece jenom to vaše nevědomí je 24 hodin denně aktivní a muselo v tuhle chvíli už se nějak projevit, ten člověk už se dostal do trochu velkého rozporu sám se sebou, proto tak jako lehce škobrtnul v tom svým jako perfektním, tý svý perfektní chůzi. A kdyby normálně poposkočil, tak mohl pokračovat, jenže to samozřejmě takový člověk nemůže udělat, že? To je příliš pod jeho důstojnost. Takže nejenom, že nepoposkočil, ale dál si vykračoval, teda takhle v té hlavě, takhle nahoře. A ty nohy ty už byly jinde. No, dopadlo to prostě tak, že hodil kopita, naprostý kopita, jo. Najednou se jako vznesl do vzduchu a prostě jako se mu prásnul. A bylo, on říkal, a to byla úžasná věc, to bych dokázal udělat na divadle. Prostě v tu chvíli se opravdu začal stávat středem pozornosti. Lidi už seděli. A program na parketu prostě se rozsvítil. No, chlapík prostě jako se vznesl do vzduchu, dal ty kopita, spadnul prostě. A on říkal, já jsem byl strašně zvědavý, jak on tu situaci vyřeší, protože byla v podstatě jako dost neřešitelná. A chlapík vstal, pohodil takovou tapku a řekl, to je nuda. A
Já si myslím, že to je ta situace. Jo. Každý z nás určitě, když nás Pán Bůh má rád, tak nám nějakou takovou situaci nadělí. Je dobrý nějakou takovou prožít. Není dobrý úplně v nich zůstat. Ale sahnout si na to a dotknout se toho, to je dobrý prostě. Jo. Je to dobrý se někdy dobře strapnout. A člověku to může hodně dát. A může mu to právě ukázat, to jeho otroctví. Jo. Může vlastně najednou uvidět to svoje otroctví, může se ho dotknout. A jak říkám, pokud je schopen a ochoten si připustit svoje zoufalství a svoji marnost, pak bychom mohli říct, že je na cestě se k té svobodě vlastně vrátit. Je na cestě k tomu znovu svoji svobodu vlastně v tom životě začít realizovat. A mně se vlastně zdá, čím víc o tom uvažuji, tím víc si to myslím, že to takhle nějak opravdu bude. Já mám proto takový příměr, jo. Je to samozřejmě jenom, nemusíte to vůbec brát do slova, ale pro mě to tak jako připadá, že to tak vlastně, a často je to vidět i vlastně v tom, co člověk projevuje, jak se chová a jak žije. Že když se sem právě narodíme, naše srdce je samozřejmě otevřené, je v něm ta božská energie a ona je vlastně z mýho pohledu, když si to představíme, jo, někdo ty aury přímo vidí, je růžová. Ta barva toho srdce je růžová. Je to otevřený, krásný, čistý, dětský srdce. Samozřejmě velký problém je, když tohle otevřený, dětský, krásný srdce zůstane člověku do 60. Protože ono to z něj vlastně udělá to velký dítě. Jo, člověk není, jak říkal ten Ježíš, že buď to jako děti a pak to království má to otevřený. Ne, je to prostě vlastně jako dětská bytost. Jo, zachovává si tuhletu energii, ale řekl bych skoro jako navzdory té realitě. Takže mně se zdá, že ten proces, který teprve jaksi umocňuje a vůbec umožňuje, aby ta svobodná vůle k něčemu vůbec byla, aby měla nějaký smysl, takže v podstatě vede k tomu, že to srdce toho člověka, protože to, co jsem tady teďka popisoval, vlastně vede k tomu zavření, že, toho srdce. Jo. A když to ego začne v našem životě šéfovat, tak ono to srdce se zavře, jo. Protože ono to ani jinak v podstatě nejde. Ale když ho potom člověk znovu otvírá, tak z mého pohledu by to mohlo vést k tomu, že to jeho srdce nabide vlastně tu barvu zelenou. Jo. Že ono vlastně z té dětský, nevinný, čistý, růžový, se stane zralým srdcem. Pro mě má barvu zelenou, takovou tu věcí znáte, když na jaře vypučej ty pupeny. Tadle ta zelená. Dokonce jsem přesvědčený o tom, že ten film Nádherná zelená, jestli věřím tomu, že určitě ho budete znát, že ten název se netýká jenom té planety, která má prostě tu nádhernou zelenou barvu, ale že se může týkat i té nádherné zelené těch srdcí, které jsou zralý. Protože zralý srdce vlastně může být otevřeno, ačkoliv svět kolem připomíná katastrofu. Jo? Jinak to vlastně jakoby není možný. A já mám jednu jakou paní, se kterou si občas píšeme, a jí se dějou hrozný věci, komunikuje s Bohem. To nikomu nepřeju. Protože oni ty dva světy jsou od sebe dost daleko. Jo, když si jako myslíte, že komunikujete s Bohem, to je jako dobrý, jo. To může být taková jako příjemná iluze. Ale když se to v životě stane doopravdy, tak to je, tak většinou to končí v blázinci, protože ono vlastně ta vibrace je tak mocná a tak silná, že to málo kdo ustojí, aby to jako bral vlastně jako, že to je v pohodě, teďka mi Bůh řekl tohle nebo tamhle to, že jo. No a ona s ním tak komunikuje, já jsem si říkal, že o tom zkusím psát i nějakou knížku, protože mám dva lidi, kteří takhle komunikují, ten jeden už to radši před rokem nechal, protože říkal, já už jsem nebyl schopný mluvit se svojí manželkou, furt tam byl ten Bůh. Ale ta paní, ta ještě ten proces má před sebou, řekl bych. A on vlastně, když se ho právě ptala na svobodnou vůli, tak se ho ptala, proč se nám dala svobodnou vůli? No a to je strašně zajímavá odpověď. Ať už znamená cokoliv, ať už to řekl Bůh, anebo její animus, že jo? Mezi tím je určitě velký rozdíl, to je jasný. Ale odpověď byla velmi zajímavá, protože chci partnery. Potřebuju partnery. Proto. Jasně, ale jako ty partneři taky můžou zlikvidovat jako to tady všechno, že jo? Páč, už dneska máme na to poměrně jako dobrý aparát. No, co se dá dělat? Prostě, jestli
chci partnery, tak jim musím dát svobodnou vůli. Jestli chci loutky, tak ne, že jo. Jestli chci loutky, tak jim svobodnou vůli dávat nemusím. Já znám případy, a někdy je to vidět, já nevím, jestli jste si někdy nechávali někdo fotit auru, ale já mám třeba klienty, kteří opakovaně to dělají, třeba v průběhu nějakých let. A je tam strašně vždycky zajímavý jeden moment, který nápadně připomíná i ten Jobův případ, kdy tam často vidíte takové ruce, které jdou jakoby zhora. A pak přijde moment a ty ruce zmizí. A ten člověk říká, rok jsem úplně v háji. Ještě před rokem jsem věděl, kde je vpravo a kde je vlevo a dneska tápu, zoufale tápu. A některý lidi řeknou, jasně, protože tahleta energie už prostě vás nevede. Jo? Někdy mají lidi pocit, že právě ten Bůh k ním jako přestal mluvit. Jo? Měl jsem pár i takových jako šamanů, ty přišli a říkali, furt to všechno bylo dobrý a najednou prostě pán Bůh jako mlčí, duch se mnou nemluví. Je to ten okamžik, kdy člověk vlastně je na to sám. A je to právě ten okamžik, kdyby tu vůli, tu svoji vůli, tu svoji svobodnou vůli, prostě měl začít rozvíjet, že jo. Jinak totiž bude pořád volat po tom vedení, jo, potom chce být tou loutkou vlastně, jo. Je to někdy velmi obtížný tyhle ty věci integrovat do svého života a přebírat vlastně tu zodpovědnost za ty svoje rozhodnutí. A proto se domnívám, že ten proces, o kterém mluvíme, se vlastně vůbec netýká toho, jestli svobodná vůle existuje nebo neexistuje. Jo? Snažil jsem se tady přiblížit, čím je třeba omezená, čím je omezovaná. Samozřejmě proto říkám, že mě fascinuje, když se vrátím k tomu, co jsem řekl na začátku, mě fascinuje, jak může svobodná bytost s naprosto neomezenou kreativitou se stát tím mechanickým androidem. Jo. Já ti řeknu ještě jednou takovou jako historku, jo. Protože mě to úplně, teďka to ještě navíc graduje. V létě se mi stala taková věc, jak já nevím, kdo z vás se tady osvědčil a kdo třeba musí platit DPH. Jo. To je, netušil jsem, že to takhle jako, když pozorujete ten systém, jak se chová. Jo. Já jsem osvědčil už asi víc než 20 let a mě baví sledovat, jak se utahují ty šrouby. Jo. Dřív jsme platili daně, jako to, že platíte na zdravotní systém, který pokud chcete využít, tak jako samozřejmě pokud vás nezajímá vaše zdraví, tak využívejte ten systém. Ale jestli chcete být zdraví, tak se tomu systému vyhněte jako velmi širokým obloukem. Mě na tom fascinuje, že to ještě musím platit. Já na to musím posílat peníze prostě. A když se ptám proč, tak mi řeknou, no protože tady funguje princip solidarity, že jo. Není to tak. Platíme si vlastní likvidaci. Jo? Je přesně tak to je. A ještě nám nedají ani tu právě volbu. Jo? Ani si to vybrat nemůžete. A dřív se to dalo aspoň snižovat o to ten daňový základ. Tak teď už to tak není, že jo. A takhle oni postupují krůček za krůčkem. A asi tak 2 roky to jsou, co sami na sebe pak píšeme nějaké hlášení, to jsem nejdřív ani nevěděl, co to je, říkají tomu kontrolní hlášení, že zaplatíte to DPH a potom sám na sebe člověk napíše kontrolní hlášení, že jako tam a tam zaplatil to DPH a tomu a ten se nějak jmenuje, má nějaký ičo nebo takhle. No tak dobře, tak je to, beru, říkám si, další oprus navíc, jo. Další oprus navíc. No a v létě, srpen, krásný léto, a mně přijde dopis. S modrým pruhem musíte na poštu, že jo? Ve vašem kontrolním hlášení byly objeveny nesrovnalosti. Do 5 dnů vyřešte tu situaci, nebo vám hrozí pokuta do výše 50 000 korun. A budete zařazen mezi nespolehlivé plátce. Ty si říkal, ještě já useknu vám nohu. Přivážeme vás prostě za krk někam. No. Byl tam nějaký pán, ještě se mi líbil, že jsem měl brabenec, tak jsem prostě brabenec, pupenec, kyselinu lepta. Tak volám brabencovi. Takový nějaký normální prostě pán. Evidentně ho tam šoupli, dělá zatím tu nejhorší práci, když to vydrží, tak bude mít trochu lepší. Tak se mnou mluvil, říkám, lejte se, tady mi píšete nějaký takovýhle věci, jako jak jste na to přišli. To vyjelo z počítače.
No, dobře, ale jako ty částky, já jsem vám napsal ty částky, které jsem tam napsal, ty prostě odpovídají realitě, takhle to prostě je, jako já jsem vám to napsal tak, jak to je. No víte, tam může být i ten problém, že třeba vy jste u toho DIČ napsal CZ lomeno a oni napsali CZ pomlčka. Aha, takže tak geniální počítač prostě, jako toto je pro něj nesrovnalost. Jako, vy mě kvůli tomu píšete a já teďka kvůli tomu musím prostě, co teda jako mám dělat, tak já vám, no musíte potvrdit, že je to tak, jak jste to napsal. Jako, já přijdu domů a řeknu svojí dceři, ano, seš moje dcera, jsem tvůj otec, jako. Když se mě na to zeptá po druhý, tak to znovu budu muset jako říct, prosím. To je výborný. Takže jo, takže já vám to teda potvrdím, že je to tak, jak jsem vám to napsal, dobře. Tak já vám pošlu vám doporučený dopis. Ne, doporučený dopis, to se nepočítá. A jak to teda mám udělat? Půjdete na naše stránky, říkám, počkejte, to jako znamená, že musím být někde online, že jo, jako já bydlím v lese. Půjdete na naše stránky a vyplníte formulář, to je proto zjednodušení. Švédi už natočili film o chlapíkovi, kterýmu se tohle stalo 2 roky před důchodem a on normálně umřel, protože prostě se nedokázal zaregistrovat, aby dostával důchod. Pak jsem seděl před tím úřadem, já se jmenuji úplně tak a tak. Celý život jsem pracoval tam a prostě 2 roky před důchodem mě potkal prostě infarkt. No a teď chci jedinou věc, zaregistrovat se, aby mě mohli začít vyplácet důchod. A ten muž tam umřel prostě, protože pro jeho zjednodušení to bylo takhle. Jako. Tak poprvé jsem měl ten pocit, že už opravdu do tohohle světa nepatřím. A šel jsem někam, kde bylo teda připojení. Odevřel jsem si ten formulář a jako úplný idiot jsem to tam vyplňoval prostě. Na závěr mi to řeklo, že jestli chci to mít taky v počítači, potvrzení, že jsem jim to poslal, že se to tam můžu skopírovat, tak jsem to skopíroval, tam se mi objevily nějaký kliky, háky a všechno se to smazalo. Takže všechno jsem to udělal znovu a říkal jsem si, protože já mám tu teorii, že císařovi jako dám fakt všechno, o co si řekne, poněvadž nemá cenu se s císařem jako bavit. Ale nedám mu svůj hněv, ten mu nedám prostě, ten je božský. Moje emoce jsou božský, já je nebudu dávat nějakým pučmidrátovi prostě, který si tak hraje na císaře. V klidu jsem si říkal, všechno to takhle udělám. Pak byl vrchol. Na závěr byly 3 možnosti podpisu. Elektronický podpis, to jako musíte mít elektronický podpis, jo? Certifikovaný podpis, to pak jsem zjistil, že musíte mít certifikát, já nemám žádný certifikát. Kliknul jsem si na certifikát, něco se mi tam objevilo, tak jsem tam. To není váš certifikát, nemůžete tady používat tenhle certifikát. A 3. možnost byla bez certifikátu, no tak to jsem říkal, to je můj případ, tak jsem kliknul bez certifikátu. Řeklo mi to, bylo to odesláno jako necertifikovaná autorita. To mě fascinuje. Stát se necertifikovanou autoritou, jak často v životě vás to potká. Tak jsem to odeslal. Intuice samozřejmě říkala, zavolej ještě Brabencu. Mozek řekl, jako nechci vůbec už s tím člověkem hovořit. Pak, a můj účetní, který samozřejmě tyhle věci má na starosti, ten byl někde nadovolený, vrátil se za 14 dní, tak první, co jsem udělal, okopíroval jsem mu ten dopis, poslal jsem to tomu účetnímu, on mi řekl, já jsem to s nima vyřídil, v pohodě, je to v klidu. Takže když mi přišel další dopis od finančáku, tak jsem si říkal, bude to třeba poděkování. Děkujeme, že jste moc napracovali. Jsme rádi, že se to tak vyřešilo. Opravdu to byla pomlčka a jako oni napsali pomlčku, vy jste napsal prostě lomítko. To víte, no, ještě vychytáváme mouchy. Tak jsem si to otevřel. Vyměřujeme vám 30 000 pokutu. Protože jste ve stanoveném čase prostě neposlal nám tu věc. Tak jsem si říkal, tak já zavolám znovu Brabencovi. Tak jsem zrovna dneska se mu telefonoval. A říkám mu, pane Brabenec, poslechněte. Tady něco není v pořádku.
A on říká, no jako, tak mi to trošku přibližte, říkal, jak jsem mu to přiblížil celý. On říkal, jo, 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 ano, to tady vidím, ono nám to přišlo, no, to, ale to vám z tiskárny, když to takhle pošlete jako necertifikovaná autorita, tak vám z tiskárny vyjede papír a ten vy podepíšete a pošlete nám ho doporučeně. A já jsem mu říkal, pane Brabenec, já jsem si říkal, já mu nebudu říkat pane Brabenče, pan Brabenec prostě, pane Brabenec, jako možná vám to uniklo, ale všichni lidi nejsou úředníci, všichni nemají doma tiskárnu a hned jim nevyjede z tiskárny nějaký papír prostě. Já jsem vám říkal, že žiju v lese prostě, žádnýho stromu nevyjel žádný papír prostě. No ne, tak to nebylo prostě. Já jsem udělal všecko, co jste mi řekl. A říkám, a teď mi řekněte, jako, co si o tom myslíte vy, jako, je to v pořádku takhle, jako, že vy jako mě dáte pokutu 30 tisíc korun, to není, to není 30 korun, to je 30 tisíc korun, jako, za to rodina žije klidně měsíc prostě. Jo. A teď vy mi to dáváte jako pokutu, to takhle to máme jako nařízení, to je prostě takhle, takhle se to řeší. Říkám, a co tím chcete dosáhnout, tím, že to budete takhle řešit? Tím dosáhnete jediný věci. Prostě je to tak, že poctivý člověk, ten prostě platí, protože je poctivý. Gauner a podvodník podvádí a podvádí furt. Je úplně jedno, jak, jaký vy nastavíte parametry. Když bude někdo podvádět a bude chtít podvádět, vy mu v tom nezabráníte prostě. Jediné, co děláte, použil jsem záměrně slovo šikana, šikanujete normálně slušní lidi. A můžu vám říct, že začínám přemýšlet o tom, že začnu taky podvádět, jako. S dobrým pocitem, protože já mám takový dojem, zrovna včera u mě byla, to jenom teďka odbočím, zrovna včera u mě byla paní, která dělala 10 let u policie a řekla, že musela odejít od policie, protože jí řekli, hejte se, vy máte 20 kontrol jako řidičských a z toho máte dvě pokuty. Tak to ne. 20 kontrol, 20 pokut. No tak jim tam položila čepici a šla, že jo. Že ještě trošku jako se zachovala svý nějaký lidský hrdosti. Tak jsem to říkal tomuhle Brabencovi, říkám mu, pane Brabenec, já vám něco řeknu. Možná je to moje paranoja, ale já mám takový dojem, že Babiš prostě slíbil, že vybere nějaký prachy. Nemůže vybrat víc peněz, než kolik vybral každý jiný, protože poctivý platí, nepoctivý neplatí. Takže vy teďka z nás budete vydírat prostě jako pokuty, aby Babiš mohl říct, že vybral o nějakou miliardu víc, aby to vyždímete prostě z lidí. Připadá vám to normální? Jako. On říkal, no tak já nevím, tak to budeme muset nějak vyřešit. No výborně! To je skvělá věc, jako prostě. To jste mě hrozně potěšil, že bychom to teda jako spolu nějak vyřešili. No. Říkal, já říkám, tak já za váma v pondělí přijdu, on říkal, má nějakou adresu tam uvedenou, on říkal, na téhle adrese já nejsem, tam je taková jako jiná paní. Říkám, a vy jste nějaký adrese? No já jsem jako na jiný adrese. Jo, takže vy jste v ilegalitě, já se vám nedivím. S vaším přístupem, ilegalita je nejlepší, co můžete udělat. Radši mi neříkejte, kde jste, já jako nechci vědět. A víte, mě na tom vlastně fascinuje, když se na to podíváte z tohohle úhlu pohledu, tak samozřejmě člověk má z toho důvodů se vlastně nějak jako rozčilovat, nebo se připadat si jako nějaká oběť, anebo prostě naopak jako dávat ten boj, že jo, a že se to jako změní. Lidskou blbost nemůžete změnit, že jo. Tady prostě to je největší nepřítel, jak se na této planetě. A já jsem po všech těch úvahách, to říkám jenom jako příklad vlastně toho, co samozřejmě každý dobře zná, že jo? Protože s tou bezduchostí jsme v kontaktu denodenně. Ale zase jsem si říkal, já půjdu na Brabence jako na člověka. Zdálo se, on říkal, určitě se domluvíme. Najdeme, myslím, že dokonce použil slovo lidské. Najdeme lidské řešení. Tak jsem na to zvědavý, jaký to bude lidský řešení. No a vlastně, já jsem chtěl vlastně uzavřít tady ty úvahy, než se pustíme do nějaké debaty, tím, že velice často slýchám i od svých klientů, i od lidí nářky asi takového typu, že vlastně dřív to bylo lepší, je to čím dál horší a svým způsobem jsme čím dál jako blbější vlastně. Zdá se mi, že na tomhle názoru něco je a nechtěl bych s ním jako příliš polemizovat. Chtěl bych ho jenom doplnit o jiný úhel pohledu,
na který ku podivu vlastně jsem ještě skoro od nikoho nikde neslyšel. Ale přesto si myslím, že to je právoplatný úhel pohledu, akorát je obrácený. Akorát je to vlastně o tom, že jestliže tady je svobodná vůle a ta svobodná vůle je spojnicí mezi stvořitelskou energií a mezi lidským světem, tak možná to, co zažíváme, není žádná katastrofa, jo, v tom smyslu konec lidství a zánik, já nevím čeho. Možná, že to je právě naopak, že to je velmi obtížný probouzení se z milion let trvajícího spánku, z něhož opravdu není tak jednoduchý procitnout, jo? Protože jak jsem řekl, jsou tu dvě energie, které stojí proti té bdělosti, jo? Proti tomu, aby si člověk vlastně něco opravdu mohl uvědomovat. A možná, že to je mnohem optimističtější, jak to na první pohled vypadá, protože ten proces není proces jaksi postupného zblbnutí, protože můžeme se na to podívat stejným klíčem, který jsem navrhoval. To, že člověk si uvědomí, že je zblblej, je první bod pro jeho inteligenci. Jo? Protože ten, kdo jako si o sobě myslí tyhle ty jiné věci, tak to je, tam je ta zblblost jako opravdická. Jo? To, většinou to vždycky takhle je. Takže já si myslím, že se na to můžeme klidně podívat optimisticky v tom smyslu, že z miliony let trvajícího spánku se vlastně ta lidská bytost probouzí. A samozřejmě, že jaksi to, co nás uspává, máme vždycky mnohem radši, než to, co nás probouzí. Když si nařídíte budíka a zazvoní vám 6 ráno, tak nejradši byste ho prostě rozšlapali, že jo? Když z toho hlubokého spánku vás vlastně vytrhává. Ale možná, že to je to, co momentálně společně zažíváme, protože já se jinak nedovedu vysvětlit smysl současnosti. Protože my jsme měli to štěstí, že jsme jako zažili víc těch situací a víc těch dob. A určitě si ti lidi, kteří jsou starší, aspoň než těch 40 nebo 50 let, tak si určitě dobře vybavujou jako tu dobu, kdy ta bezduchost se považovala za status quo. A zdálo se, že to jinak ani být, že to nikdy nebude jiný a že se to ani jako nemůže vlastně změnit. Jo? A že možná, že ta doba, když bychom si ji dneska vlastně zkusili definovat trochu jinak, protože proč myslíte, že se v dějinách učíte o Buddhovi, o Sokratovi, o tom Ježíšovi a o nějakém Platónovi prostě? Protože navzdory hlubokýmu spánku oni procitli. Jo? Byli to pravděpodobně tím naprosto výluční jedinci. Ale v současné době se děje něco jiného. V současné době jakoby ta krusta byla prostupnější, víc se uvolňovala a tudíž vlastně to procitání jakoby bylo i iniciované. Z nějakých teda slovy těch vědců z metafyzického prostoru. Jo? Z prostoru, který sice je jakoby mimo hmatatelnost, mimo zkušenost, ale přesto je evidentní v tom našem světě. Takže říkám, já si nemyslím, že to teďka vnímáme, jako že to je hodně špatný, si já myslím, že jako velmi dobrý znamení. Velmi dobrý znamení. Akorát je o to, jako co s tím provedeme, jestli se zase necháme zblbnout k nějaký revoluci, anebo jestli si každý pěkně zamete ten svůj krb toho svýho srdce, aby mohlo jako dozrát. Můžu jeden dotaz? Právě jsem skončil, skvělý. Mě by zajímalo přeci jenom, s jakou duškem se spolu bavíte, asi nejenom s jakou, o směřování nás lidí a o těch možnostech, kam můžeme jako lidstvo směřovat. Kam jste došli? jak to vidíte? Samozřejmě záleží, jak je asi na náladě, v jaký člověk zná to. Tak? Já si myslím, že tohle velmi těžko vám na to jsem schopný odpovědět, protože myslím, že my zrovna s Jardou máme to štěstí, že každý jsme hodně jiný. Hodně jiný. A že z těch jiných jaksi východisek se nám dost často stane, že dojdeme vlastně k velmi podobnému zjištění. Jo. Jako, já bych řekl, že on je, nevím, kde se to v něm bere, velmi, velmi jako silný optimista, co se týče tady těch věcí. A většinou ty rozhovory vypadají tak,
že on přijde a řekne, no, představ si to, tak prostě vědci prokázali existenci duše, prostě a po smrti duše jako se spojuje s tím věčným principem a vědci už to mají dokázaný. A já říkám, určitě, to je skvělý, ale jsou tu jako dva základní problémy. Ten první spočívá v tom, že s lidskou blbostí tohleto vědecké zjištění nepohne ani o milimetr. Protože evidentně, jako, kdyby stačila tato informace k tomu, abychom se k sobě začali chovat jinak, tak teda už takových informací máme opravdu dost, dostatek, přesto žádná z nich jako ještě jako vlastně z nás neudělala jako lidštější bytosti. A za druhý bych řekl, že není ani tak jako ten, ta otázka toho, že duše tady po smrti zůstává a spojuje se s něčím věčným, s věčným principem. Spíše bych se přiklonil k tomu, co říká ten Buddha. Toto je jasná věc. To, že vědcům trvalo několik tisíc let, že na to konečně přišli, nesvědčí pro jejich inteligenci. Problém totiž nespočívá v tom, jak tady zůstat, ale jak odsud odejít. Takže zhruba takhle probíhají naše rozhovory. A většinou se jako díky tomu dostáváme jako do nějakých dalších rovin, do dalších úrovní. Ale myslím si, že v čem se opravdu vždycky shodujeme, a nevím, jestli to vidíme úplně stejně, protože my, překvapí vás to, my tyhle debaty moc nevedeme. Jako možná, že si myslíte, že přijeme do šatny a řešíme prostě budoucnost lidstva. Jo? Ale někdy na něm to spíš narazíme. Jo? Někdy na to narazíme a v tom případě se potom o tom i bavíme. A navíc on má nějaké zkušenosti, já mám nějaké zkušenosti a ty si někdy jako vyměňujeme. Tak se opravdu jako shodně domníváme, že skutečně vzniká to, o čem jsem tady mluvil, něco jako taková síť probouzejících se lidí, kteří na sebe berou vlastně tu zodpovědnost za tu svoji existenci a tím tu síť vlastně posilujou. Jo, tím vlastně jakoby se ta síť stává světelnější a líp funguje. A je taky díky tomu i líp vidět, když někdo do toho vnáší takový ten osobní aspekt. Jo, tý třeba osobní důležitosti nebo takovýhle věcí, protože toho rovnou z toho jako vyhazuje. Rovnou ho to vlastně jakoby katapultuje někam pryč, protože to do ním jako nepatří. Jo, to do té sítě vlastně jako ona to jako to jí nezajímá. Takže třeba to je poslední věc, o který občas se někdy ani takhle, ani těmahle slovama ani ne, to je spíš to, co já už si z toho jako destiluju. No, ale já jsem k tomu dospěl a myslím si, že on to vidí taky tak. Ale za něj mluvit nemůžu. Můžete se zeptat jeho, třeba vám řekne, o tom jsme vůbec nikde. Ale myslím si, že to je vlastně to, kam jako směřujeme. Kam směřujeme. Jo? Kdy vlastně to, že si budeme brát ty samozřejmě ono proti tomu stojí dost silná opozice. Jo, a ta jako není jako nějaká zanedbatelná, ale ona vám vlastně svým způsobem nemůže, tato opozice, udělat nic jiného, než vás buď teda jako zlomit, jo, v té vaší svobodě, anebo vlastně vás posílit v té svobodě taky. Jo. Já mám rád ten příklad, ten zrovna uvádí rád Jaroslav o tom chlapíkovi v tom koncentráku. Že jo. Protože když jsem tady použil ten příměr o tom koncentráku, tak já to myslím úplně vážně. Jo. Jako ty, kterým patří ta planeta, jako velmi solidní koncentrák z toho tady udělali. Takový ten, jako, že si toho ani nemusíte všimnout za celý život. Jo? Jenom pak na konci vám to trošku jako podezřelí. Odevzdal jsem všecko, to je dobře, ale ještě máte tohle a tohle, to taky odevzdejte a pak jděte do prdele. Když jsme se bavili třeba o tom strašně zajímavém případu v tom německém koncentračním táboře, když tam nějaký muž se vážně zamyslel nad tou svojí přítomnou situací, tak dospěl k něčemu, k čemu je v tom koncentráku, v tom hitlerovském, asi jednodušší dospět, jo, než tady v tom, kde ten výběh je trošku volnější. Jo. Tady se často člověku může zdát, že jako tu svobodu má, když se o ní taky dost mluví. Že? Většinou pak, když ji prozkoumáte důkladně, tak zjistíte, že to se svobodou nemá vůbec nic společného. Takže tenhle ten chlap si řekl, o čem já vlastně rozhoduju. O tom, co budu jíst, nerozhoduju. O tom, kde budu spát, nerozhoduju. O tom, co budu mít na sobě, nerozhoduju. O tom, co budu dělat, nerozhoduju. Jestli budu ještě za hodinu živej, ani o tom nerozhoduju. Nerozhoduju vůbec o ničem.
To bylo velmi moudrý. Jo. A tak si řekl, a hledal to. Mám něco, o čem rozhoduju, mám něco ve svých rukou. A jasně, že na to přišel. Mám ten základní úhel pohledu, který je můj. To je moje věc. Jestli oni mě dostanou do té defenzivy, a nebo ne. Jo. A on si řekl, já se jich bát prostě nebudu. Se nebudu bát toho, že někdo přijde a zastřelí mě. Protože to udělá, ať se ho budu bát nebo ne. Nebudu se bát toho, jestli budu jíst. Nebudu se toho bát. Jako to, jakým způsobem já to tady prožívám, to je moje věc. Jo? Ten člověk vlastně, řekněme, pod tím totálním tlakem našel tu svobodnou vůli, našel tu jiskru. A říkají, že jednak to samozřejmě přežil a jednak se začali bát jeho. Protože ono je to tak vždycky, jo? Když někdo chce vyvolat ve vás strach, a ten strach prostě nevyvolá, tak ten strach se někam jako musí, někam si toho ono musí sednout, že jo? A když opravdu jako, když opravdu, jak si na to nezareagujete, tak se nemůže vrátit jinam, než tam, odkud bylo poslané. No, to je takový ten zákon, řekněme, toho skutečného, skutečně padajícího hovna. Když se jako nepodaří tím nikoho infikovat. Tak to je, myslím, tam někde se jako odehrávají naše analýzy, teda když jako, někdy se jich dopouštíme. Ale když se k tomu vrátím, tak jenom bych ještě připomněl, že právě pokud jste v koncentráku s ostnatýma drátama, tak je toto konstatování vlastně mnohem jednodušší a jste mu mnohem blíž. Zatímco pokud ten koncentrák je takhle jako rozptýlený a vlastně zdánlivě on má až skoro nějaký jako liberální jako tváří se, jo, že jako vlastně můžete lecos, tak pak je to obtížnější dojít na tuhle tu hranu, jo, aby si člověk uvědomil, že to je vlastně totéž. Já třeba, když jsem o tomhle uvažoval, tak já jsem několik let byl jako vlastně pobouřený, jo, když jsem si říkal, jak je to možný, že tady jsou nějaký majitelé a veškerý investice nebo jako energii, kterou mají vynakládají na to, aby zničili život lidí, který vůbec nikdy neuvidějí, nikdy se s nima nepotkají, jenom jim chtějí vzít duši, chtějí vzít energii, chtějí jim vzít radost ze života, jo, prostě, což je velmi účinným způsobem se jim daří. A furt jsem se nad tím jako tak jako pozastavoval. A pak jsem, a po několika letech, když jsem se docela i trápil tím, tak jsem si najednou uvědomil, že ty lidi nevědí, co dělají. Oni nemůžou vědět, co dělají, protože kdyby věděli, co dělají, tak to, co mají, použijou ve prospěch celku. Ve prospěch celku. Takhle se chová člověk, který ví, co dělá. Jestliže oni to dělají, aby jako zlikvidovali nějaký prostě tady miliony nebo miliardy prostě existencí, tak nemůžou vědět, co dělají. A zajímavý je, řeknu vám, že od té doby už jsem se tím vůbec nezabýval. Protože proč se zabývat někým, kdo neví, co dělá? Je to úplně zbytečný. Teď konec konců se to možná postřeli, že jo? Teď je taková vlna, kdy se tyhle ty témata právě poměrně dost jako diskutují, že jo? Dost se tím lidi začali zabývat. Máš najednou už jako je těžký před tím zavřené oči. Má ještě někdo nějakou poznámku? To mělo zajímavou připomínku. Já jsem se před týdnem dozvěděl, že dokonce už jsou společnosti, které nekoukají na jakože ten výkonový zisk, takže jako by to hromadění prostě zisku. Ale že už dokonce hledí na to, aby se to jakoby u společnosti a tomu okolí tu společnosti vrátilo jakoby ve společenský odnetě. Takže to možná odpovídá tady týhle. Jo, to je, já si myslím, že to je velmi dobrý, a protože když vlastně sledujete, kam to nevědomí asi tak má namířeno, tak je samozřejmě nejjednodušší dívat se na to, jaký se rodí ty nejmladší generace. A mně se hrozně líbí to, že vlastně jako největší problém náš, že, který máme s nastupujícíma generacema, spočívá v jejich nepřizpůsobivosti. No, to téma té nepřizpůsobivosti je jako dost intenzivní a dost drsně se jako probírá z různých stran a oni nejdřív přece byli jako diagnostikovaný, že jo, jako vlastně ten autismus je vlastně porucha přizpůsobivosti, že jo. Jenže autisti už dneska vlastně taky umějí se vyjádřit, některý. A oni mají, mně se hrozně líbí to, co oni říkají. Oni říkají, když se díváme na vás, vidíme lidi, kteří se přizpůsobují permanentně. Vy se furt přizpůsobujete.
Přitom je jediný důvod k přizpůsobení, a to je moment, kdy vám jde o život. Je jediný důvod, kdy přizpůsobení má smysl. Jinak právě vás zbavuje té svobody. Že? No, tady třeba vidíte, jestliže se s tímhle rodí děti, tak je jasný, že v nevědomí už se to ví. Nevědomí už to ví. A posílá sem tyhle ty výsadkáře. A vždycky, když se bavím s někým a on říká, takhle to tady bude na věky, protože prostě to je takhle tady zapuštěný a je to v hajzlu, tak já si vždycky říkám, zkusme si představit, že to tady nebude díl než 40 nebo 50 let, protože málo kdo z vás tady tak dlouho vydrží. Jo. A myslím si, že my už jako bychom měli připustit, že asi přece jenom úplně svobodnýma se těžko staneme, protože těch, říkejme tomu programy, nemusíme tomu zrovna říkat nějak ošklivě, těch tam je opravdu hodně. Ale tyhle ty bytosti, které přicházejí, to v sobě prostě nemají. A jestliže jejich priorita je to, co vy říkáte, protože to přesně říkají ty autisti, jo. Oni říkají, vy žijete v systému. Systém je váš nepřítel. Proto vám nevadí likvidovat systém. A jako nevidíte, že likvidujete tím i sebe. Ale pro nás to není systém, pro nás je to organismus. To je organismus. A my chceme, aby ten organismus byl zdravý prostě. Proto si z něj vezmu jenom to, co potřebuju, a zbytek prostě dám tomu organismu, aby mohl být zdravý. A jestliže stačí dvě generace, které přicházejí s tímhletím. Protože my tady se, jak říkám, neudržíme to. Bude nám to odebráno. A tyhle ty lidi úplně v pohodě prostě to přehodnotí. Vůbec v tom nebudou prostě pokračovat. Takhle to vidím třeba já, jo. Přijde mi to jako úplně jednoduchý. Úplně, jak říkal jeden můj kamarád, prosté jako čerpadlo. Jo, my tady řešíme, rozumíte, protože jsme zvyklí jako komplikovaně o tom uvažovat, ale ta příroda věci řeší velice jednoduše. Úplně v klidu a v pohodě. Můžeme taky jeden dotaz? Určitě. Jak jste mluvil o těch lidech, kteří říkali, že mluví s Bohem na začátku, tak já jsem hodně cestovala v Latinské Americe a v Brazílii jsem byla na rituálu, kde se požívala ayahuasca. A během toho zážitku jsem měla přesvědčení, že jsem mluvila s Bohem. Ale jako nikdy jindy, na žádných jiných halucinogenech, tak se mi to nestalo. A dodneška jako přemýšlím, jestli to jako bylo, jako jestli je nějaká šance, nebo jestli se dá říct, že jednoznačně, že to byla iluze, jak jste říkal, nebo ten názor jako už mě taky napadl, anebo že to byla prostě vliv té drogy, nebo prostě taky něco. A nebo jako jestli se to skutečně nějakým způsobem, že tyhle látky způsobují dohledání toho vnitřního Boha, nebo taky něco takového, jakoby, tak jsem to vnímala jako celý ten rituál. Ale prostě byla jsem potom tak jako bezmezně přesvědčena, že prostě do dneška na tím přemýšlím, tak jsem si chtěla zeptat, jaký je váš názor na to, když se vám něco stane takovýhleho pod vlivem něčeho takového. Já bych řekl, že vlastně, když je tam vliv nějaký látky tohoto typu a lidi na té ayahuasce se hodně o tom mluví, že se jim vlastně otevírá tady to vidění, tak vůbec bych to nějak nerozporoval. Vůbec bych jako úplně v pohodě si dovedu představit, že to tak opravdu je. Je tam spíš ta potíž, která právě pramení z té naší naprogramovanosti, že kdybychom totiž vlastně byli skutečně otevření a zralí, tak by tohle tvořilo 24-hodinovou jaksi přítomnost naší. A nebylo by to pro nás tak překvapující. Jung někde dokonce ironizuje i zázraky, jo? Protože říká zázraky, to je právě pro ty lidi, kteří chtějí ty doklady. Jo? Kteří chtějí ty doklady prostě o tom, že tady teda je nějaká jiná síla. A jakoby jim nestačila, on to tam i říká, jakoby jim nestačila ta evidence. Nemyslím jako evidence občanů, jo? Ale ta evidentnost, jo, ta evidentnost prostě té existence. Já si myslím, že každý, kdo bude, teď to hodně přeženo, kdo půl vteřiny bude nezaujatě pozorovat tento svět, nemůže dospět jako k ničemu jinému.
Jo, než že to je prostě stvořeno a tvořeno. Proto ty miminka říkají EEE. Elektronická evidence. Píš evidentní evidence evidentního. To říkal Einstein, že buď považujeme za zázrak všechno nebo nic. Přesně tak. A pokud to někomu jako nestačí, no tak potom právě to je ten náš rozum, jo, který o tom chce být právě přesvědčovaný. Takhle to myslím. Jo. Ale rozhodně si myslím, že, a je to moje zkušenost, že každý, kdo toto už zažil, ať už za jakýchkoliv okolností a konstelací, tak většinou to v něm zůstává. A je to, stává se z toho takový úběžník, jo. Jakoby člověk jako trochu viděl nějaký směr, kterým v tom životě to může vydat. Ale já jsem říkal spíš, že jako technický problém komunikace s vyšším typem vědomí spočívá v tom, že je to opravdu vyšší typ vědomí. Nevím, jestli je zrovna jestli dojdete až ke stvořiteli, protože si myslím, že tam někde je prostě ticho. Jo, většinou, tam jako pokud tam opravdu dojdete, tak celkem dost věcí vám je jasných a už není potřeba vlastně o nich moc ani myslet, ani hovořit. Jo. Prostě to je ta evidence právě. I to už je tam vlastně trochu navíc. A potíž, kterou mají lidé, kterým se toto děje, spočívá v tom, a třeba oni sami tomu jdou vstříc, je v tom, že se dostávají do toho rozporu. No, já jsem to tak vnímala, přesně jako, že mi to jakoby změnilo život. I kdybych o tom jakoby pochybovala, že bych si řekla, jo, tak jsem byla prostě světa, nebo něco, jako co by si řekli lidi. A to, tak jsem prostě jako to vnímala, tak jako, dobrý, tak jestliže potom nevěřím vlastně, tak, ale pořád to ve mně jako nějak je a stejně tomu věřím. Jako vím, že tomu mám věřit, tak nějak. Víte co, to, co člověk zažije, je strašně těžký zpochybňovat. To je prostě jeho zážitek, že? Právě, to je to tak silný a tak, jakoby, že já jsem jakoby nebyla jsem věřící nebo něco takového, ale prostě jsem byla totálně přesvědčená, že to je Bůh, že je přátelský, že to není nějaký prostě někdo, k tomu mám snížit, ale je to prostě osoba, jako kdyby jako bratr třeba. A nemluví, ale jakoby je nějak jako uvnitř prostě, jako, ale hrozně mě uklidnil. Jako. No. Takže jakoby, bylo to tak přesvědčivý, že jakoby nezvládám o tom pochybovat. Možná, že děláte dobře. Vy jste k tomu něco měli? No, já. No jenom, že jsem měla podobný zážitek, taky pod nějakým vlivem, jo. Jako houbiček kdysi, s Tomášem Vodlem jsme dělali nějaké experimenty. A měla jsem taky pocit že mě to dalo strašně moc, že jsem prostě v tu chvilku jsem věděla, že prostě cítím čistou lásku a měla jsem pocit, že všichni politici, všichni lidi na světě by si to měli vzít, aby prostě poznali takovou tu čistotu. A vydrželo mi to teda, já nevím, si myslím, že pár týdnů nebo možná měsíc, ale prostě pak začnete žít ten normální život. A vlastně jsem se zase úplně srovnala, občas si na to vzpomenu, ale takový ten pocit, který jsem myslela, že ho nikdy nezapomenu, že to vždycky tak prostě zmizel. Já nevím, jestli vám to teda vydrželo, jako, že vám to úplně nějak zásadně změnilo život. Jo, změnilo úplně jako, jakože si i myslím, že třeba dneska tady bych nebyla. Jo, no tak a bylo to prostě fantastické. A pak jsem měla ještě jeden zážitek, o kterém jsem tady kdysi mluvila. A to bylo, že jsem nepřipravená, jsem šla přesně v druhý těhotenství, že tam byly nějaký problémy a řekli mi, že neporodím, že budu muset prostě na císařský řez. A já jsem tak jako nechtěla, nebyla jsem na to připravená. No a stalo se mi, že jsem byla náhodou, jak mi se náhoda pozvaná na rituální tanec. Ale já jsem netušila, že to je rituální tanec, protože jako já nejsem moc alternativní člověk. A přišla jsem někam, tam jako mi řekli, já jsem ještě volala telefonem tomu jako tatínkovi, že jsem na nějakém cvičení, že mi potradili, co mám dělat. Už jsem byla připravená na císařský řez, už jsem měla i v sobotu, byla čtvrtek. No tak mi, tak jsem prostě se dostala do nějaké skupiny žen, které na to byly připraven a já jsem opravdu nevěděla, na čem jsem. A probíhalo to tak, že jsem přišla
do nějaký skupiny žen, tam byli všichni, já jsem byla v černé, černě oblečená, černé tepláky, nápis It's no over, oni všichni byli v takových těch, jako, jak se tancuje ten. No a tak, a když jsem teda zjistila, kde jsem, tak jsem si řekla, no prostě vypiju si tady ten čaj, půjdu na záchod se vyčurat a odejdu. No a byla tam úžasná, nádherná žena, jmenovala se Tamara. A vlastně jako začal ten neptal, jsem si vypila ten čaj, začala hudba, vloženě bubny jenom. Takový prostě opravdu šamanský bubny. No a já jsem teda prožila svůj rituální tanec porodní. A vlastně jsem díky tady tomu tanci porodila dceru. Porodila jsem jí v nemocnici, teda pak mě odvezli do nemocnice. A ta moje porodní, to byla kamarádka, tak mi říkala, hele, to není možné, prostě to bylo jako nemožné, aby ty si porodila. A já jsem měla nádherný zážitek, celý ty porodní transakce jsem si jakoby prožila vlastně. Já jsem se podhejbala a když přišly ty kontrakce, tak jsem viděla v duchu tu Tamaru a slyšela jsem ty bubny. A měla jsem prostě nádherný porod. Ale kdyby mi někdo řekl, půjdeš tady na tu věc, a tady to jako se připrav se na to, zažiješ to, tak bych tam v životě nešla. Protože by mi ta hlava zastavila. Jo, ale prostě takhle mě ta hlava nezastavila. To moje vědomí nestačilo pracovat. A já jsem se do toho dostala totálně nepřipravená a mám prostě fantastický zážitek, ale vědomě bych na to v životě nešla. No jo, to je, říkám, to je ten rozpor mezi těma dvěma rovinama vlastně. Ale vlastně to jako, ale mám jako spoustu takových zážitků, které mi ukazují, že to funguje. Že to prostě takhle je. Akorát je o to potom v tom běžném životě se jako nenechat sem let, no, ale to prostě není možné. Když se o sebe musíte postarat, musíte si vydělat nějaký peníze, prostě musíte se postarat o děti, o to všechno, co máte zaplatit. Jo, je to dobře tady, je to dobře zařízený. Jako. Úplně váj, prostě. No, ale přitom tyhle ty věci jsou, a já v nich jako hrozně hluboce věřím, ale musím se k ním dostat nevědomě. Ono je totiž, já si myslím, že jde hlavně o to, proto tady mluvím o tom procesu. Ten proces je vlastně, já možná řeknu ještě jeden příklad, ze kterého podle mě to je jako dost zřejmý. A možná, že vám bude připadat jako bláznivý. Jo. Mluvil jsem se nějakou ženou a ta říkala, měla jsem šíjený silný sen. Ale on ten sen jako vypadal na první pohled, jako co je na ně, co je silnýho na sluz. Zdálo se jí, že je tágo. Ona byla tágo, prosím. V tom snu ona byla tágo. A kdyby byla u Freuda, tak se nemají dál o čem bavit, že? Mě to teda zajímalo, já jsem jako nevěděl, co ten sen znamená. A ona říkám, jak to teda jako vypadalo v tom snu? A říkala, to byl sen, který změnil můj život, protože já jsem byla to tágo. Byla jsem pevnost a jasnost nějakého záměru vlastně, jo? Naprostá jako nehybnost nebo jakoby přímočarost toho záměru. A jakože jako to tágo i přesně věděla, jako kudy má být vedený ten úder, ale samozřejmě trošku problém byly ty ruce, že jo, který už jako nebyly její, že jo, trošku takový byly lehce zmatený. A ona říkala, já jsem věděla, že ten člověk, který hraje tím tágem, by to měl trošku jako jinak udělat, ale prostě byla jsem jenom to tágo, jo. Tak jsem prý měnila ty úhly toho pohledu a chvilku jsem se snažila to vidět z různých těch strán, jo. Jakoby vlastně, stejně to bylo jedno, že jo, prostě ten, kdo hrál tím tágem, prostě se měla hrát. A teď, a ona říkala, ten sen změnil můj život, ale já vůbec nevím proč. Já vůbec nevím proč, byl to prostě iniciační sen, který totálně proměnil můj život, ale já jsem nepochopila proč. A teď, když jsme se o tom bavili hodinu o tom snu a bylo vidět, že je fakt toho plná, tak jsem jí řekl, hele, mě teďka něco napadlo, já ti řeknu úplnou kravinu, jo, prostě. Je to proto, že pokud v tom snu je nějaký, něco stělesňuje opravdu božský princip, tak je to tágo. Teď ono jako, ten rozum se snaží to pochopit, že jo. Ale na tom není co chápat rozumem, protože ten obraz jako nemá žádný racionální smysl. Ale já jsem si tím byl vnitřně úplně jistý. A ona říkala, ale proč mě ten sen tak proměnil život? Já jsem říkal právě proto, že jako božství se chce stát lidstvím a lidství se chce stát božstvím a mají s tím všichni trochu problémy. Protože jako nejpřesnější, nejdokonalejší jaksi vyjádření v tom snu bylo, je to tohleto. Je to nehybný, je to neměný, je to princip prostě, jo, který tam stělesně je to tágo prostě, jo. Je to takováhle věc. Nikdy nebyla jiná a nikdy nebude jiná. Nemůže být jiná.
pokud má dělat to, co dělá. Akorát, že je to to, takhle bych to řekl já, je to ten princip, který, na kterým drží tenhle ten svět a v podstatě na něm drží, i když my s ním provádíme teda jako velký kejkle. To ten chlap aspoň třeba zkoušel trefit ty koule, že jo. Myslím, že my tím, s tím principem děláme něco úplně jiného, jo. V konce bych řekl, že to zkoušíme tak nějak. Že mimo jiný, tato paní, co mluví s tím Bohem, tak on jí prej říkal, největší zlo na této planetě momentálně je věda. Prej, nemáš rád vědce? Protože ona klade samozřejmě otázky jako žena, že jo? To znamená, že je v tom vždycky ten vztah. Jo? Kdyby to byl chlap, tak vůbec tohle ho nenapadne. Nemáš rád vědce? Mám rád všechny svoje děti, jo? Říká ten Bůh. Tak co ti vadí na vědě? Protože věda jenom ke mně mluví, ale vůbec mě nenaslouchá. Současný model vědy jenom mluví k tomu Bohu, a já říkám přesně. Současný model vědy, a to ona spíš ta věda, by se mohla označit momentálně jako nejkřiklavější symptom té nemoci, jo, té choroby toho lidstva. My bychom rádi vlastně přeprogramovali toho Boha. Jako v podstatě mu jako vnutili svoje stanovisko. To je vlastně na tom to nejsměšnější, že jo. A proto se mi zdálo, že v tom snu to velmi dokonale reprezentuje to tágo. Jo, říkám, nemusí to každý hned chápat, ale mě hlavně potěšilo, že pro tu ženskou, která ten sen měla, že to bylo to vysvětlení. Že proto jí to nešlo z hlavy, jo, protože to byla ta... Byl to ten nehybný princip, jo? Ten, který už jako dál už vlastně jakoby v tomhle smyslu nemůžete to měnit. No. A já si osobně myslím, že to, co nám asi fakt může jediný pomoct, nebo nevím, jestli jediný, ale dospět vlastně k tomu vědomí, že tady je naše vědomí a pak je tady jiný vědomí a to není naše. Jo? Je v nás, určitě, je v nás. Ale vždycky, když s ním začneme komunikovat, tak nám přelaďuje to naše vědomí. Pak najednou zjistíme, jak to naše vědomí je relativní, jo? Ty názory, ty přesvědčení, takový to, co je jako vpravo, co je vlevo, co myslíme si nebo nemyslíme. A je to strašně zajímavý. A možná, že ten proces jako vede k tomu, aby tyhle ty dvě strany se prostě k sobě víc přiblížily. Aby ten Bůh byl trochu víc lidský a ten člověk zase trochu víc božský. A možná to potom tady jaksi bude i k žití. Kdyby zvířata byly svobodný a lidi taky svobodní, jak bychom se lišili od zvířat? Tohle to kdyby je otázka, která podle mě... Já jsem se tím nikdy nezabýval. Nebo čím se lišíme od zvířat? Já myslím, že jediný rozdíl, a furt bych jako ho bral jako v uvozovkách, protože my se neumíme na věci podívat vlastně úplně jako jinak, než tak, jak vlastně z toho svýho, a on je tam omezený, ten úhel pohledu. Takže to opravdu je tento rozdíl, že my asi můžeme se teda rozhodnout. Jo. Jako můžeme prostě, jo. Zatímco zvíře to prostě jako má nějaký, proto třeba Egypťani jako zvířata pro ně byly božský, přesně z tohohle toho důvodu, z té neměnnosti. Jo. Já jsem jednou měl takový sen, který byl vlastně, když jsem poprvé spal v jurtě, to už je řadu let. Tak jsem měl sen, který taky mě hrozně překvapil a do dneška ho nemám vysvětlený. Zdálo se mi, že jsem koukal na takový obraz, ten visel na stěně, byla to krajina a k tomu obrazu ten aranžér udělal takový schůdky. Jako na té zdi. Já jsem tak na to koukal a říkal jsem si, bych mohl zkusit po těch schůdkách takhle, jako jestli by to nešlo. No a jednou jsem šel po schůdkách a byl jsem v té krajině, vevnitř, v té krajině. První, koho jsem potkal, byl slon. Ale ten slon byl zároveň jako čajovar, nebo samovar. Byl to slon a byl to samovar. Takhle mu šla pára z toho chobotu, na tom hřbetě mu jako měl takový ten vrchol toho samovaru. Pak to kolem mě prošlo. Přišlo mi to hrozně vtipný, jako říkal si, tady to je teda dobrý, jak jsem tak jako chodil. Teď jsem najednou uviděl jakoby strom a ten strom byl zároveň žebřík. Jo, pak jsem uviděl želvu, ta želva byla sice želva, ale zároveň to byla taková mísa. A furt mi to přišlo jako nesmírně zábavný do určitého momentu, kdy jsem si uvědomil, že jsem tam nepotkal jedinou lidskou bytost. Ani jednu. A v tu chvíli si říkám, kde jsou lidi? Teď se to zastavilo
a promluvil hlas. A ten řekl takovou, a ta věta asi bude znít jako strašně zvláštně, už v tom snu jsem si říkal. Řekl, tady nejsou žádní lidi, protože jsi ve světě forem. Ty jsi se teď ocitl ve světě forem. A forma je sen zvířete. Forma je sen zvířete. Každý zvíře reprezentuje určitou formu. Tuto formu a žádnou jinou. Člověk, protože má svobodnou vůli, má tu jiskru toho ducha, tak pro něj není přirozený, aby byl spoután formami. Pro člověka to není přirozený. To, co člověka spoutává, kdy je spoutávaný formama, jsou ty zvířata v něm, protože když to domyslíte dál, tak každý člověk potenciálně, to je to, co jsem říkal na začátku, má v sobě úplně všechny formy, úplně všechny ty vibrace. Jo? Proto to tak je. A já si myslím, že to je rozdíl a že to je velký rozdíl. Skoro nevím, jestli jako, až si to tady, jako, jestli ta cesta ven, odsuď, nevede toho, že si konečně zasloužíte se narodit jako pes. Jestli to není obráceně, jako, jak to říkají ty buddhisti. Jo? Celou tu dobu prostě tady člověk furt se trápí se svobodnou vůlí a najednou, pane bože, děkuju, ten krysa prostě, jo? Žiju v díře prostě, mám rád odpadky. Chodí tady takový divný bytosti, ale to je jako, mě vůbec nezajímají prostě. Mám své vepředu, to je jediné, co mě zajímá. Třeba to je to osvobození, kdo ví, to vám říkám jenom jako, že si člověk může hrát s těma představama. Ale tohle myslím, že je fakt. Jo, to, že forma je sen zvířete. A pro člověka není přirozený, aby byl spoután formama. Protože má, a tam to přímo bylo řečený, protože má přímej podíl na duchu a duch si vane, kudy chce. To je vlastně lidství, jo? To je to naplnění lidství. Když si vlastně děláte, co chcete, ale zároveň víte, co chcete. Jo? My si myslíme, že děláme, co chceme, ale většinou v tu chvíli vůbec nevíme, co chceme. A nebo prostě jako jsme takový ty malí děti. Ale pokud si děláte, co chcete a víte, co chcete, tak jste svobodný. Takhle myslím, že to je úplně jednoduché. Prosté jako čerpadlo. Můžu něco ještě ke svobodné vůli? Já si tuhletu otázku velmi často kladu, protože já si kladu teda už od dětství a od roku 96 se v podstatě zabývám astrologií, respektive jsem ji začala studovat v té době. A přestala studovat a vlastně pokračuju vlastně jakoby furt, protože si myslím, že to studium té astrologie je nekonečný. A jsou na tu astrologii samozřejmě jakoby různý názory. Někdo to nazývá tmářstvím. Nedávno jsem zrovna byla na obědě s kamarádkou lékařkou, která se dala na víru a v podstatě mi vysvětlila, že ayahuasca je nástroj ďábla, astrologie, černá magie, nástroj ďábla, a já říkám, prosím tě, jako Renato, pardon, teda, že jmenuji. Jako mě spíš připadá jako tmářství, co říkáš ty, tak jako Bůh, co je teda jako Bůh, nebo co je tohle tebe ta jako pravda, nebo jako ta definice toho Boha. No Boží slovo, jedině Boží slovo v Bibli. Já říkám, počkej, ale teď jako Bibli, kdo napsal vlastně Bibli, víme to jakoby dneska, tak to taky napsal člověk, že jo, a ayahuasca je v podstatě dar z přírody, je to rostlina, já jsem ji absolvovala třikrát. No to je prostě nástroj ďábla, to vůbec, astrologie to samý, to je prostě nástroj na ovlivňování lidí, jedině prostě Boží slovo, furt to Boží slovo jakoby mála dokola. No a já jsem pochopila, že asi nemá smysl dál jakoby pokračovat v této diskuzi, protože se asi nic inspirativního nedozvím. A vím, že ta astrologie funguje. Já osobně ji vnímám tak jakoby jako meteorologii, že jsou určitý vlivy, které k nám přicházejí. A jak my je zúročíme, nebo co s tím uděláme, tak samozřejmě záleží na nás. A to je ta svobodná vůle. Ale často si kladu otázku, co je zatím vlastně jakoby astrologickým systémem a co nebo kdo to řídí, jestli to je ten Bůh, nebo to vyšší vědomí, nebo
jak dalece vlastně ta naše svobodná vůle i v rámci té astrologie je uchopitelná. Jo? Často to ráda zkoumám třeba na horoskopech dvojčat, nebo lidí, co se narodili ve stejný den, ve stejnou hodinu, na stejném místě. A vidím tam, že ten rádius té svobodné vůle je tam nějaký. Takže přesto, že těm lidem chodí ve stejný časový úseky do života jakoby podobné události kvalitativně, tak ty lidi mají tu svobodnou vůli na to reagovat různě. A zažila jsem případ, že jeden člověk třeba zemřel, druhý se zavčasu odstěhoval z bývátku od své partnerky a žije do dneška dál. A tak dále. Tak by mě zajímal váš názor na tohleto. Já si myslím, že vlastně, jak jsem tady naznačil, že celý život je víceméně určitá lekce, jak zacházet teda s tou svobodnou vůlí, kterou máme. A za určitý, myslím si, že asi logicky a nutně musí člověk procházet i tím obdobím té magie. Protože vlastně musí si vyzkoušet teda jako to prosazení té vůle. Jo. Ona ta magie je celkem jedno, jestli je bílá nebo černá. Vlastně je založená na chtění nebo nechtění. Jo. Je v tom tady to. A domnívám se, že člověk jako tak dlouho se trvává, teda to se bavím už o těch, kteří vůbec jako se jako zamýšlejí nad tím. Jo. Nemluvím o těch, který tohle ještě vůbec nenapadlo. Protože to je skoro zbytečný se tím zabývat. Ale pokud si to člověk začne si uvědomovat svůj akční rádius, tak myslím, že první, čím musí procházet, je nějaký strach, to znamená nějaký stín, jo, něco, co ho jakoby vlastně ohrožuje, s čím se musí vypořádat. Pak si myslím, že jsou to ty, indiáni tomu říkali, ten okamžik toho jasu. Je to v něčem, možná je to i přesnější, než to, co říká ta analýza tomu animus a anima. Jo, kdy teda člověk jakoby pronikne skrz ty stínové momenty a najednou vidí, že opravdu jako muži, nebo že ten muž v sobě vidí to ženství, žena v sobě objeví to mužství. Je tam jeden velký, jako oni tomu říkají, nepřítel poznání a říkají tomu jas. Já si osobně myslím, že když bych to řekl velmi jednoduše, jakmile jsem ztratil strach, překonal jsem strach, on už mě neovládá. Ne, že by se člověk úplně vyhnul, ale už to není ten ovládající. Přesně tak. A proto je tam ten jas, který najednou mi to je jasný. Jo? Je to ten moment, ve kterém v muži promlouvá jeho anima, v ženě promlouvá její animus. Najednou to všecko tak nějak ku podivu jako zázračně dobře víme, akorát nás nenapadne to jako fakt zkoumat. A jsme v tom tak trochu sami. A potřebujeme tohle taky relativizovat. Jo? To znamená nechat ten yin, ať s tím yangem teda fakt komunikuje. A nepřiklánět se na žádnou stranu, sledovat to, co tvoří dohromady. To znamená vlastně relativizovat tuhletu úroveň a pak si myslím, že se právě logicky musí objevit ta magie. Protože potom se dostávám k té síle, dostávám se k té moci. No, dostávám se k ní a musím si to vyzkoušet. A myslím si, že to je svým způsobem velmi zajímavý stádium, protože ono i na něm je možný docela dobře vlastně uvíznout. Jo, ten, kdo vlastně, komu se to líbí, tý moci jako užívat, samozřejmě logicky bude spíš teda zneužívat, než užívat. A musí uvažovat o tom, kde je její zdroj, když se s tím zdrojem právě identifikuje. Jo, protože se toho ega ještě úplně nevzdal. No tak potom je v podstatě ztracený a uvízne v té magii. Nemůže jít asi dál. Z tohohle pohledu myslím, že křesťanství je docela zajímavý příklad. Jo, toho zacykleného vlastně procesu. Ale pak se domnívám, že ten nejzajímavější moment, a myslím si, že ten je, že ta magie slouží k tomu, to užívání té magie slouží k tomu, aby člověk se zbavil pochybností ohledně užívání vůle. Aby vlastně se to naučil. A myslím si, že potom je připravený to prostě pustit. No, proto je ten moment toho, ne jak já chci, ale jak ty chceš. Což si podle mě křesťani vyložili dost špatně. Protože to potom znamená, že to, co chci já, je za všech okolností špatně. A to, co chceš ty, je to jediný správný. Ale oni zapomněli na to, že tam musí být ten dialog. A myslím si, že mystik, to já považuji za vrchol vlastně vývoje lidského vědomí, je mystický vědomí, ve kterém moje vůle se zcela svobodně spojuje s vůlí univerza. V dialogu, ne v nějakém jako diktátu. Jo? Ne v tom, co teďka, jak říkal, ten, že ty vědci k němu jenom mluví. To je monolog.
Ale pokud je to dialog, tak to znamená naslouchám, zpracovávám, odpovídám a posouvám se. Jo? Takhle to vidím já, myslím si, že to je poměrně, je to nejjednodušší způsob, jak jsem schopný to vyjádřit. A myslím si, že v tom je naplnění vlastně toho potenciálu toho lidství. A vlastně znáte to určitě z té astrologie, že některé věci, které vypadají v tom horoskopu, že jsou úplně zamčený, vlastně jakoby fatální, tak v pohodě najednou se prostě proměnějí, otevřou a ukážou se, že to byly potenciály, jo, který vlastně čekali na svoje probuzení. No protože, jestli ještě můžu jenom do toho vstoupit nebo doplnit, tak vlastně ta astrologie pohlíží na každý horoskop jako na určitou jakoby mapu života a na naše životy jako lekce ve škole, že tady máme něco naplnit, máme zpracovat svou předešlou karmu a využít maximálně toho svého potenciálu. A samozřejmě křesťanství nebo katolická církev toto nemají rádi, že jo? Protože oni nepotřebují, aby se lidi rozšiřovali vědomí a obzory a potřebují jako ovečky, s kterými můžou samozřejmě manipulovat. Mám pocit, že to trvá tedy i do dneška. Paní učitelka, když chlapci mě chodili na gymnázium, tak měli paní učitelku třídní a když se dozvěděla, že se věnuju astrologii, tak mi vysvětlila, že ona je pobožná a že do dneška jako astrologie tam má funkci prostě černý magie. Takže je to prostě tak, ne. Ale myslím si, že já bych si přála strašně moc, kdyby se jednou děti učily astrologii ve škole, už na základce, protože nebo kdyby měl každý svůj horoskop ve občance vedle fotky, protože si myslím, že by to strašně moc zjednodušilo, jako to bytí tady a každý člověk by se s tím svým potenciálem naučil, pochopil ho, by vlastně už v raném dětství, a což je krásný, že jo, proč čekat třeba do 50, když bych už v 10 letech třeba věděla, co ze sebou, že? To je modrý, co říkáte, ale myslím, že to naráží na jednu velmi podstatnou věc, a to je lidský zakořeněný odpor k něčemu si, jako něco si uvědomovat. No to je to, o čem jsem mluvil, jo. To je vlastně jakoby v nejstarších mýtech, který už Sumerové zapisovali, je odpor těch prvotních božstev vůči hluku, který dělají ty mladší božstva. Proto je tam ta první válka, poněvadž jako Tiamáta říká, já chci spát, nerušte mě. Jo? A to, myslím si, že to je něco, co s tím se jenom pomalinku něco hejbe, ale myslím si, že jakoby to, se to opravdu hejbe. Jo? To, co říkáte vy, když to tady bude za 10 000 let, tak to bude krásný. Třeba to bude dřív, já nevím. Ale rozhodně si myslím, že to, co... Ale já zatím, protože jsem třeba na rozdíl, jestli stál kolega, jak to vidíme s tím Jardou, já jsem v tomhle přece jenom trochu skeptičtější a osobně si myslím, že určitý uvolňování odporu k tomu si něco uvědomovat se neděje ani tolik, možná, že se děje taky proto, že ta vibrace tomu jde vstříc, jo? Ale já si myslím, že se trochu děje i proto, protože člověk, který začíná uvažovat o své realitě, vidí, že je bezvýchodná. A pokud si toto je schopný uvědomit, pak může překonat odpor k dalšímu učení. Jinak si myslím, že k tomu nemá důvod. Takže, co říkáte, je hodně vysoká liga, že jo? Já třeba jako terapeut, pro mě je fascinující, že se setkávám s velikým množstvím. V současné době je to, ve středověku to ani takhle nebylo, ani v antice to takhle jako nebylo, ale dneska můžete potkávat lidi, kteří žijou v daleké budoucnosti, pak jsou tady středověké duše, jo, těm velice vyhovuje to právě to křesťanství, protože prostě jako takhle to je, a když ta duše je dostatečně středověká, tak jí to právě sytí. A já bych jim to vůbec nebral, ani v nejmenším. Pokud jsou s tím v pohodě, pokud jako je to uklidňuje, naplňuje, dává jim to prostě nějaký klid a mír, Bůh jim to požehnej. Protože ke mně pak přijdou v momentě, kdy je to přestane už jako uklidňovat. Jo? A mají sny takovýho typu s kamarádama jdu takovou ohradou, najednou tam vidím vrátka, zkouším je odevřít, a zase se rychle radši vrátím, kamarádi mě už volají. Jo? Jsou typický sny,
kdy se pochybnost už vkrádá. Ale ještě ji lze vytěsnit. Takže to je, takhle to spíš vnímám já, jo, že je tady ohromné množství příběhů, jednotlivých příběhů, na který je skoro nemožný uplatnit právě nějaký obecný pohled. Protože jsou tak jedinečný, individuální a právě utvářený tou jedinečnou minulostí, kterou ten člověk v sobě má, že spíš se mi zdá, že místo toho, aby něco bylo jako čím dál jako jednodušší a jasnější, tak je to jako takový jako rozkvět něčeho, jo, co je spíš všesměrný a nějak komplementární. Jo. To si myslím, že vlastně v sobě nese ten hodnář. Jo, poněvadž doteďka tady bylo spíš jako dobro zlo, hele, jako což pro dobro nebo pro zlo, jako Sparta Slavie, jako. Jo, a dneska už jako celkem víc lidí vám řekne, hele, dobro zlo, jako. Mě to nezajímá. Jsou keci, že jo. Jo, proto křesťané jsou tak posedlí tím ďáblem, že jo, poněvadž jako jestli chcete mít svoji modlu totálně čistou, tak co uděláte se špínou? Musíte ji hodit jako někam jinam, že jo. Ďábel se k tomu hodí velmi dobře. Já s oblibou říkám těmhle lidem, ďábel, jeden z posledních, který tady hraje podle pravidel. Mám ho velmi rád. To je parťák, který vás prostě nesklame. Jo? Když budete stát nad propastí a půjde to, on vás tam schodí. To je poctivá hra. Jo, ale jim se to nelíbí samozřejmě, že jo? Protože tohle vidět jako nechtějí. Já jsem říkal možná, jsem měl takovýho známýho. Potkával jsem ho, to byl soused ještě, když jsem bydlel v Praze, ale já jsem ho potkával tak třeba dvakrát za rok, pou náhodou, a říkám mu, nazdar, čau, jak se ti daří? A on, děkuji, lépe, než si zasluhuji. To vás zarazí, že jo, prostě taková odpověď člověka zarazí. No, pak jsem to zase pustil z hlavy, že jo, potkám ho za další nějakou dobu. Čau, jak se daří? Děkuji, lépe, než si zasluhuji. Když mi to řekl po třetí, tak jsem si říkal, když kohu třikrát zakokrhá, už by z toho člověk měl něco vyvodit, že jo. Tak mu říkám, prosím tě, nezlob se, jak jsi na tohleto přišel, tobě se daří jako líp, než si zasloužíš, jako. To seš snad první, koho takhle jako znám. A on říká, my křesťané to takhle máme. A já jsem mu říkal, teďka by do tebe měl vjet blesk prostě, v tuhle chvíli, jako. Se ti daří líp, než si zasloužíš, máš ješ na dluh, kamaráde. Daří se ti líp, než si zasloužíš prostě. Tak to je, ale jak říkám, jo, jestli jeho duše je s tím v míru a v pohodě, proč to jako, jo? My většinou se dopouštíme toho přehmatu, že jakoby tu svoji psychologii jako promítáme na ty druhý lidi a potom si s nima nemůžeme rozumět. Jo? Mně se vlastně v tomhle tom je pro mě jako velký vzor ten Jung, který řekl, mně je úplně jedno, že tady ta paní je spasitelka měsíčního lidu. Proč bych jí to měl vymlouvat? Mě zajímá, jak ona to teda jako prožívá. Že jo? Já přece nejsem jakoby kádrovák, který by jí řekl, ale paní, vy nemůžete být spasitelka měsíčního lidu. Vy jste prostě Eva Hrušková. Jako. Tak narodila jste se tehdy a tehdy a tady žijete na planetě Zemi, víte? A jako pak teprve zjistíte, jako, že tudy ta cesta nevede. Jo, k tomu, aby se ty lidi nějak vlastně spolu propojili. Takže já osobně doufám, že pokud někudy povede ta cesta, tak právě přesto, že budeme tak pevný každý v té svý rovnici, že úplně v klidu, jak si opravdu začneme vyměňovat ty zkušenosti. No, ne si je jako vnusovat a nějak si je navzájem kontrolovat, ale prostě si je krásně v pohodě. Češi, jak si to představ, minulý týden, na Saturnu jsem tam byl. A to, že si někdo přečte Bible, ještě neznamená, že jo, to je sice jeho zkušenost, že si přečet knížku, ale co my víme, jestli to tak opravdu bylo, že jo? Samozřejmě. Co my víme? Já na tohle mám taky jednoduchou odpověď. Ale to je jeho svobodná vůle. Přesně, je to jeho svobodná vůle. To je pravda. Ale říká jinak, že všichni jste tady jako prostě špatně, jenom Boží slovo. No teď jo. Ale to je svobodná vůle, tady přesně tak. Já si spíš vždycky říkám, když vás něco irituje. Nedávno jsme se potkali s pánem, který na mě působil, že to je opravdový šlechtic. Ještě když se jmenoval Konstantin Kinský a teda jako fakt z něj něco šlo. A on říkal, víte, jak se vybírám svoje zaměstnance? Musí mě iritovat. Velmi pokročilá duše. Poněvadž každý jako v uvozovkách normální člověk by vám řekl, irituje mě, nemůže tady najít místo. A on říkal, víte, my to s mojí ženou takhle máme. Ten člověk nás irituje, máme něco společného. Nic ve mně nevyvolává, toho já tady nechci. Od toho se nemám co naučit.
A pak řekl výborný for, jak jsme se tam dostali na 38. na tyhle ty věci. A on říkal, protože on se narodil ve Francii. On říkal, Češi po válce říkali, my jsme také chtěli být partizáni, ale oni nám to Němci nechtěli dovolit. To byla mistrovina. Ale říkal jsem si, že vlastně, že ten jeho pohled, jakoby na věc, prostě ten člověk mě irituje, já ho tady zaměstnám. To je známkou taky velký pokročilosti. Jo? Protože většinou, jak říkám, děláme to jinak. Že? Irituje mě, nechci s ním mít nic společného. A protože si neuvědomuju, že to irituje mě. Jo? Kdyby mě pan Brabenec jako nějak příliš iritoval, tak bych to taky tady takhle nemohl asi jako s úsměvem vám vyprávět. Že? Až bych tam šel a prostě asi bych nějak jednal, protože by mě iritoval nějak moc. A v tom to jako je. V tom to je. Tak přátelé, já myslím, že pomaličku se blížíme. Tady Buddha se hlásí. Chtěl by něco říct. To by nebyla špatná představa. A on vypadá, že se hlásí už dlouho, jako. Ve skutečnosti to gesto znamená pojď blíž a neboj se. Fakt jo. To je dobrý. Tak jo, přátelé, má ještě někdo něco, co by tak chtěl jenom pustit do prostoru? Tak vyvětráme. Tak jo, tak já vám moc krát děkuju za takovouhle společnou meditaci a přeju každému, aby tu teda svobodnou vůli, pokud ji v sobě nějak vnímá a prožívá, tak aby ji taky teda začal nějak využívat. No. Prostě, pokud možno v souladu s univerzem a s pravidly dobrého chování. Tak jo, tak se mějte krásně.